Když se žena zařadila do pravého pruhu, ukázal na ní řidič Superbu neslušné gesto. A teď se podívejte, co následovalo. Superb najíždí do boku Mazdy a vytlačuje ji z dálnice. Nepochopitelné, otřesné. Jak někdo mohl něco takového udělat? Mazda se převaluje a řítí se proti stromům. Tohle přece nikdo nemohl přežít.